Deník ztroskotance, poslední záznam. Dneska je ten den, kdy se konečně dostanu pryč z téhle z té planety. Konec. Zdravím tady Trot, vítám vás u 10. Faktoria. Ano, je to tak. Dneska se rozloučíme s touhle s tou naší cestou. Můžete se pokochat pohledem na náš vlastní Baikonur, anebo Miss Kennever. To záleží, čemu dáváte přednost. Byl to teda pain udělat raketu, ale hlavně získat dost surovin pro její odpálení. Aktuální čas, pokud vás to zajímá, tak je cca 31 hodin. Zvládl bych to o něco málo rychleji, ale dříve než odpálíme raketu, tak jsem chtěl udělat ještě pár věcí, a to konkrétně ukázat vám naši novou terminátorskou zbroj, protože máme přenosný fúzní reaktor, máme to narvané osobní laserovou ochranou, štíty a podobnými srandami. Dokonce jsem si udělal i ty brýle pro noční vidění, takže tohle to rozhodně půjdeme vyzkoušet. Samo o sobě vyrobit tuhle tu srandu zabralo neuvěřitelné množství času, a to proto, že jsem v té době neměl vůbec červené obvody, takže jsem jich strašnou spoustu kraftil v ruce. No a vy na to potřebujete 25 modulů dvojek, tady těch rychlosti a potom efektivity, což se kraftí fakt, ale fakt dlouho. To je jedna věc. No a za druhé jsem vám taky chtěl ukázat dělostřelectvo, což jsem potřeboval vyzkoumat. Ten výzkum sežere 2000 lahviček od každého druhu. Je to nejdražší výzkum, co tady je, nebo jeden z nejdražších výzkumů, co tady je. Předtím jsem musel mít ještě nějaké další věci. Takže co jsem udělal v tom mezičase, kromě výzkumu výroby terminátorské zbroje, tak samozřejmě je výroba munice. Pokud si myslíte, že skladovat, já nevím, třeba palivo je naprosto otřesné, tak tyhle náboje se skladují po jednom v jednom slotu, a to dokonce i ve vašem inventáři, takže někam to přenášet je naprostá bolest a utrpení. Existují dělové vlaky, které se o to starají, ale ty zatím nemám. Myslím si, že je nemám, nebo je mám, moment. A máme dělostřelecké vagóny, ale my tam naběhneme pěkně ručně, protože jednak pár základen si zlikvidujeme pěkně osobně. Ty náboje se nevyrábějí vůbec složitě, potřebujete tady dynamit, což akorát nevím, proč mi tohle z toho nenakládá. Jo, ono mi to nenakládá, protože mi to nevykládá. Chápu. Tak. A jinak teď se mi zaplo noční vidění. Je to takové trošku lepší, než když chodíte po tmě. Každopádně potřebujete dynamit, což je úplně v pohodě. Potřebujete vybušné dělostřelecké granáty, což taky není jako nějak extra složité. No a pak už dělat náboje do dělostřelectva. Já si tady vyrábím dokonce i radary, protože potřebuju. A dokonce to stíháme zásobovat úplně krásně. Tady mi jde palivo, mám ho hromadu. Co se týče radaru, tak překvapivě se to vyrábí půl vteřiny, takže vám úplně v pohodě stačí jedna fabrika. Tohle ten granát, já tady mám modu ještě. Tenhle ten granát se celý dělá nějakých 15 vteřin, takže jo, 4-4, dva granáty a stíhá se to zásobovat celkem rozumně. No, ještě bychom potřebovali asi jednu montovnu, anebo tady narvat moduly na rychlost. To by taky asi nebylo úplně marné. Trošku si zvedneme rychlost výroby tříštivé munice. Hodil jsem tady zásobníkové podavače, protože potřebujete toho docela kvanta. Ale jak vidíte, tak té munice, která musí projít přes celou naši základnu, já už jsem si to tady nachystal, kdybych náhodou dělal nádraží speciálně pro dělové vlaky, tak ať to mám přichystané. A hlavně jsem potřeboval docela dost beden. Taky jsem rozšířil naši základnu až sem.
Celé jsem to tady musel vyčistit, jak se můžete podívat, tak objevil jsem hromadu dalších emzalských základen. Některé jsou pěkně veliké a tohle to čistit ručně by bylo docela složité a hlavně nebezpečné, proto jsem si vytvořil taky to dělostřelectvo, takže si to ukážem, ale pravděpodobně tady nahoře. Tohle to zlikvidujeme, nevím jak dlouhý tenhle díl bude, ne úplně asi moc, protože všechno, co jsem chtěl udělat v podstatě, tak máme hotové. Samozřejmě není udělaná hromada dalších věcí, jo. Nejsou udělané roboti, nejsou udělané nějaké automatizace s přepínači, kdy si vypínáte jednotlivé části továrny podle toho, jak moc je potřebujete a tak dále. To jsou tady tyhle ty kombinátor a rozhodovací a podobné věci. V téhle hře je strašná spousta a nejlepší na tom je, když si to můžete objevovat sami a každý si hrajete, jak vám to vyhovuje, protože například mě tak roboti vůbec nelákají, myslím tím konstrukční roboti, protože jsem zjistil, že když mám takhle věžku a postavím si tu fabriku na roboty, můžu já ji vůbec stavět, nebo ji nemůžu stavět, já ani v podstatě nevím, kde ona přesně je. Jo, pokud vás zajímá, co stalo raketové silo, tak to bylo 200 motorů, 200 obvodů a potom nějaké další věci. Největší problém byl ty motory, protože jsem je nikde neskladoval, takže jsem musel chvilku posunout výrobu, nebo teda odříznout jedny lahvičky od motoru, což nebyl zase takový problém. No a já hledám to by mělo být v logistice. Moment. Logističtí, jo, tady, já to dokonce ještě ani nemám vyzkoumané. Můžeme to rychle dát. Každopádně, abyste mohli zasobovat tyhle vešky, tak jsem si říkal, OK. Mám tady základnu, krásně naplněnou municí. Co tady dělají? Tohle musíme dát dopryč. Mám tady základnu, krásně naplněnou municí, a abych nemusel mít pás, že jo, a spoustu podavačů, tak tady švihnu jedno to zasobovací středisko na roboty a oni mi budou nosit do věží municí. Úplně jednoduchý, geniální plán, akorát, že nefunguje, protože ti roboti to tam nenosí. Oni to nosí jenom mezi speciálníma truhlama, speciálníma bednama. Takže stejně bych musel mít, že jo, bednu, musel bych mít podavač a to logistické centrum. Což už mi přijde lepší mít tam ten pás. Teda jako lepší. Přijde mi to jednodušší na výrobu, jo, nemusíte předělávat základy, než se k těm robotům dostanete a tak dále. Samozřejmě spousta lidí tady staví automaticky s roboty, že si uděláte plán, jo, že si prostě nakliknete plán, potom si ho uložíte, máte napsáno, co na to potřebujete a necháte roboty, aby vám to postavili. Úplně v pohodě. Já si věci stavím ručně, není to možná nejrychlejší, ale tak. Co už. Já se možná jednou k těm robotům dostanu a potom bych třeba udělal nějaký speciál. Ve kterém se na to podíváme. Nic není vyloučeno. Factorio s touhle s tou gameskou rozhodně nekončím, protože ještě je tady spousta achievementů, co nemám. Například ten na to, abyste přijeli hru a vycraftili jenom 122 předmětů. Jako čím dál tím víc si myslím, že to bude impossible, protože jenom na tuhle tu blbou zbroj jsem těch předmětů vycraftil asi tak 3000 v ruce. Mohl jsem mít samozřejmě fabriky, jo, to neříkám, že ne. Jo, tady nám jdou obvody. Jak jsem si myslel, že mám dost modrých obvodů, tak mám houby. Měl jsem dvě plné bedny, ale začalo to neskutečně žrát ty obvody, takže to znamená, jak vidíte, tak mi to pěkně došlo. Ještě bych asi zvládl odpalit jednu raketu, což slouží potom pro výzkum, abyste získávali tady tyhle ty bílé lahvičky a mohli dělat nekonečný výzkum. V podstatě si můžete zvedat damage některých věcí úplně neomezeně. Damage a dostřel tady těchhle z těch, potom rychlost těžby tam myslím ještě je a
Myslím, že tam ještě je rychlost těžby. Jo, rychlost těžby tam je 100%. Damage. Nevím, jestli to je. Jo. Poškození kulometných věží. A propo naše munice má teď poškození 24 plus jakoby 19 dalších, takže skoro dvojnásobny. Když to srovnám s laserovýma věžkama, tak ty mají aktuálně poškození 30, ale tohle se to střílí mnohem, mnohem rychleji. Však se tu účinnost ukážem. No nic, asi dost vykecávání. Já si tady seberu náboje a třeba bedny nějaké, koukám, že už nemám ty lepší. Tak, pásy nepotřebuju, takže to sem nacpu. Ať mám víc místa, podavače si nechám, tady tyhle sloupy si taky nechám, kruci nemám. Můžeš mi prosím tě vycraftit nějakou jako rozumnou bednu, do které bych to všecko mohl nacpat? Děkuji. Ale podavače jsem říkal, že potřebuju, že? Nádraží, beton. A to si vezmu taky. Nikdy nevíte, vykratil jsem si jeden akumulátor. Hned vám ukážu proč. Tak. Zdi. Věžky budu potřebovat. Takto. Vezmeme munici. Máme i kotel. Vezmeme si ještě nějakou tu. Takže sloup mám. Jo, já potřebuji ještě bedny, aha. Nebo teda potřebuji jednu bednu si udělat. Kde jsem si zas hodil ocel? Tak. Tak jo, výzkum se nám dokončil. Jo. Bednu mám. Podavače mám. Sloup mám. Akumulátor, solární panel mám taky. OK, jdeme pro ještě nějaké náboje. A zlikvidujeme si pár remzáků nakonec, no. Tak, tečko. Tady bychom mohli dát ještě nějaké další věcičky a já si chci zlepšit ten damage, 600. Myslím si, že potom je to 24 plus 24 v základu, takže si zdvojnásobíte zranění tady těchhle z těch nábojů. Kolik toho tu máme? 300? No, dejme tomu. 1100. To není úplně nejhorší. Tak, teď se jenom, jo, s těmi dvěmi exoskeletony, tak běháte už docela rychle, můžete si jich dát, kolik chcete, můžete to přehazovat. Jediné, co nefunguje, je, že když vyndáte baterky, pak když sem nacpete zpátky, tak ona nezůstane nabitá. Jo, ona se vybije. Naštěstí tohle produkuje 750 kW. Když si vezmete tady ten článek, tak ten článek produkuje 30 kW. Jo, takže to máte jak 25. 25 tady těchhle z těch článků je jedna fabrika. Teda jedna fabrika, jeden ten generátor. A tohle to žere 30 kJ na zásah, 360 kW, no. Tohle to má megajouly, tohle to vyžere na výstřel 75 kW, takže vy dokážete zasobovat jakoby 10 tady těchhle z těch výježek, 10 laserových ochran, já jich mám 9, myslím. Jo, já jich mám 9, takže já dokážu střílet a ještě dokážu jakoby zásobovat něco do energetických štítů. Samozřejmě mi se budou vybíjet baterky, ale tím, že tady mám 600 megajoulů, tak ty baterky mi pokryjou kolik? 600, to znamená, tohle to má na zásah 30, tím pádem 10, 20, pokud to dobře počítám. 20 by bylo 300, jo. 200 zásahů dokážu přežít s těmi štíty plus, že něco málo ještě dobiju, což si myslím, že je dostatečné. Což si myslím, že je úplně fajn. Mohli jsme si svést své staré kosti vlakem, to jsme mohli. Tak jo, ale tady to se mi vůbec nelíbí. Proč to tady je? Kde
je zapomenutá blbost. Tak to místo mám v inventáři, tak proč ne? Když nemáte místo v inventáři, tak se vám ty věci hodí na zem a my jdeme čistit. My jdeme likvidovat tady naše přátele. Kteří už jsou docela hnusní. Dokud se mi nechával na pokoji, tak to bylo v pohodě. Teď se vyvinuli do takových černých mrch. Docela odolných. Tak, začneme úplně nejvíc asi zleva. Začneme úplně nejdřív zleva. Dáme si trošku ručního čištěníčka. Jo. A naše laserová ochrana je úplně v pohodě, když do toho zapojím ještě i tu uranovou munici, tak to padá fakt hodně rychle. Můžete vidět, že moje štíty jsou docela v klidu, ale tohle to není největší základna. Tak, vyčistit základnu nás stálo 5% naší energie, což je v pohodě. Naprosto. V tenhle ten moment nějakýkoliv tam, pořád se samozřejmě nesnažte stát tady v těch blbostech. Tohle ten moment samozřejmě jakýkoliv tank postrádá smysl. Sice ona je pravda, že laserová ochrana funguje i z toho tanku, ale nefungují štíty. Takže ten tank vydrží mnohem méně než já, což je docela paradox. A nevím proč, ale připomíná mi to nějaký film. Nepřipomíná mi to Matrix. Ne, tam neměli lasery, bylo něco jiného. Jo, tři základny padly úplně během chvíličky. Sežralo to 70 uranové munice a nějakých 14% zásob energie. Což je fajn, ale my si teď ukážeme, jak to dělat trošku jinak. Švihneme si tady. A moment, to potřebuji předělat. Takže švihneme tady bednu. Kolem bedny dáme podavače. Dáme tady... Tak to, doufám, že se to sem vejde celá asi, jo. Dáme akumulátor a dáme solární panel. A ty to celé nabíjí. Tak to. Mělo stačit. Dáme kanony. Zatím tam tu munici nedám, protože ještě potřebuji rozmístit pár věží. Hned se aspoň podíváte, co ty mrchy dělají, když... Tak. Hned se aspoň podíváte, co ty mrchy dělají. Když je začnete odstřelovat. No a teďko jednoduše do krabice. Dáme. O, sakra, on zostří někde úplně jiné, než jsem chtěl, lodic. Tyhle ty kanony, oni ignorujou úplně emzáky. Jo, a střílejí jenom po budovách, což je super, protože vy si takhle tak krásně zezadu. Jo, ale dějte se, co se to tady na nás řítí. Kdybych tady neměl ty věžky, tak mám docela problémy. Naštěstí věžky mi celkem pomáhají. A kanony mezi tím můžou zlikvidovat baráky. Jo, a mi došla munice, aha. Nevadí. Tak to. Teď jenom dorazíme tady tyhle ty klusající previty. No a dvě základny úplně vyčištěné během chviličky. Nemusíte riskovat vlastní život a tak dále. Je to docela sranda a teď jenom musíte to všechno zbalit. A vydat se zas odům dál. Samozřejmě, kdybych měl dělový vlak, tak ten vlak někam jenom přijede. Kolik máme té munice? Ještě docela dost, takže se podíváme tady na tuhle tu velkou mrchu. Ale jenom si dávejte pozor, abyste nevyprovokovali základnu, kterou nedorazíte, jo? Není to úplně ideální stav.
Protože když to uděláte, tak na vás evidentně začnou útočit, když jim zničíte pár baráků a nevyhladíte. A to potom vypadá pořád takhle, oni nenabíhají po jednom, jako když to třeba čistíte ručně, ale začnou se tak zhlukovat v takový chumel, který se na vás vrhne na jednou. My máme celkem dobrou obranu tady z tohohle z té strany. Jo, máme tady pár předsunutých prostě základen, kolem kterých oni by neměli projít. Mělo by to dopadnout, že se stáhnou na ty základny, ale tady je obrovská děura. V ideálním světě, nebo teda kdybych byl trošku pečlivější, tak na té trati hodím pár základen čistě jenom pro kulometné věže a zásobování, abych se toho dokázal zbavit. Jo, a tady ty základy jsou jako fakt docela velké. Tady ty základy už jsou jako fakt docela velké. Mě stejně nejvíc baví toto. A dokud to stíháte, tohle samozřejmě není ještě plná verze MZáku, jo. Tohle samozřejmě oni potom ještě dokážou být lepší a ty základy větší, takže i s touhle zbrojí, která dokáže to, co dokáže, tak si nemůžete dovolit všecko. Tady mi málem sejmuli štít. Dějte se na ty sračky na zemi. To potřebujeme to vyřešit. Samozřejmě s tím damagem věžek, který se taky dá, myslím, zvedat nekonečně, tak jo, podívejte se, wow. Opatrně, teď tady jako nehodlám zemřít v přímém přenosu, skoro teda v přímém přenosu. Skoro v přímém přenosu. Už je to docela těžké čistit, i s tou vybavou. To dává docela zabrat člověkovi, nebo dobře, člověkovi ne, mě určitě. A ti základní na blízko, nebo teda ti kousači na blízko, neplivači, tak vydrží docela dost. Jo. Tohle z toho, docela se nám to stihlo dobít, koukám. Můžeme dělat celý den v podstatě. Kdybyste si dali víc štítů, jste odolnější, ale není to vše spásná věc. Tak. Tak jo, vyhladíme ještě tady tohle. Oni ty kanony mají docela velký dostřel. Což je fajn, řekněme si to upřímně. Chce to bednu, zase podavače. Už nemáme moc munice. Ale to by mělo být třeba i ku pořád. Necháme nabíjet baterku. Rozmístíme děla. Samozřejmě mohl bych si na to udělat schématko. A ti roboti by mi to postavili, kdekoliv bych přišel, že jo. Víte, co je jenom taková jako škoda, že nemůžete svým oblekem nabíjet zařízení. Že, nebo aspoň teda nevím o tom, že by se dalo přidat nějaká vysílačka, která by nabíjela zařízení kolem. Což by bylo super, podle mě. Na takovéhle přenosné blbosti. Tak. Jo, máme 5. Už nemáme tolik munice u sebe. Tím, že naše základny jí papnou docela dost. Ale jo, něco tady ještě dáme, stovka by měla stačit. Tak, a zase naklikneme. Narvem to sem, zjistíme, odkud se budou houfovat. Dobře, tady zhora. Odkud se budou houfovat, tak tam musíme zůstat. Já možná trošku jako je vyprovokuju, ať jich tam není za stolik. Tak. Ono to jde vidět i krásněji na minimapě. No a už jsme začali kosit tu druhou základnu. Pokud by nám došla munice, tak ten zbytek dočistíme ručně, což nám asi dojde. Což si myslím, že nám dojde. A koukám, že když to je nahuštěné, tak ten granát sejme i víc věcí najednou, což je fajn. A možná bychom mohli tady trošku zdrhnout, protože jo, dodělali jsme poškození projektily, takže teď to má 28 fyzické, super. Hned jsme to vylepšili o něco. Tak. Tady jsou poslední borci. Ale opatrně. Yes.
Vyčištěno, ještě tady by mělo být pár podle minimapy nějakých věcí. Ne, není dobrý. Tohle to jsme zlikvidovali. Dělostředstvo, ale měč, super. Už je docela daleko, co? Jo, další výhoda, o které jsem chtěl mluvit, nebo výhoda, vlastnost, je, že mám zapnutý železniční svět. Což je nastavení, kde máte suroviny dál od sebe, že jo, a tak dále, ale hlavně kousači, oni nevytvářejí nové základny. Protože když budete hrát tradiční mapu, tu úplně první, tu základní, nebo i nějakoukoliv jinou, tak kousači mají defaultně nastaveno, že se šíří, že oni vytváří nové základny. Já mám, že základny oni zvětšujou, ale na jakoby nové území se oni nepřemístujou, jo? Takže ta základna, oni se srostou třeba, ty základny, do obrovských rozměrů, kdybych tomu dal čas. Původně to bylo pár, že jo, pár líhní a teď už je to docela velké. Ale nestane se mi, že by přišli a založili mi základnu třeba tady, nebo tady. Což normálně se naprosto běžně stává, takže tím pádem potom se vyplatí mít pár dělových věží a posílat munici i kolem těch pásů. Protože když zmerčíte radarem, že tam mají kousači základnu, tak jim to můžete automaticky zlikvidovat. Ještě si uděláme rychlost střelby, proč ne? Tak jim to můžete automaticky likvidovat hned, co se objeví. Tenhle je ten problém. Jinak tam budete furt pobíhat, jo. Já jsem právě nechtěl tomu čištění věnovat za stolik času a ten železniční svět mě baví. Jednak tu jsou vlaky, jednak vás to nutí ty vlaky používat. Protože takhle tak bychom strašnou spoustu věcí tahali hnedka pásama. Protože bychom další ložiska měli docela blízko. Nebo relativně blízko samozřejmě. Vždycky je problém s ropou, tam může být kilometry, takže ten vlak se hodí. Další ropu jsem našel tady a až tady, jo, což je docela kotel daleko. Tahat to potrubím sice jde, ale jako nevím, no, tím potrubím je to takové nepříjemné. Navíc největší problém s potrubím je, že když hrajete s emzáky, tak emzáci koleje neničí, koleje nejdou zničit těma potvorama, ale potrubí vám sejmu. Takže najednou zjistíte, že vám prostě neteče ropa jenom z toho důvodu, že vám někde někdo přehryzl potrubí v momentě, kdy běželi na vaši základnu, aby vám ji sejmuli, jo. Tam jste to sice odrazili, ale to potrubí po cestě zničili, takže běháte tam a zpátky a opravujete furt nějaké trubky. To je taky důvod, proč jsem začal používat cisternové vlaky. Jo, za mě naprosto super věc. Za chvilku jsme doma. Jak jsme na tom s časem? No, úplně v pohodě. Úplně v pohodě, uděláme si poslední exkurzi po základně a odpálíme raketu. Tak. Tady už je to v pohodě, tady to je dodělané. Sežralo nám to docela dost munice, když se podíváte. Ale je pravda, že jsme zlikvidovali hromadu emzacky základen. O, strom. Taky nemám furt splněný ten achievement na vypalování plamenometem 10 000 stromů. Což je docela na houby. Jo, počkat, tady mám. Nevím, proč jsem to udělal tady. Pohledně tyhle pásy jsou úplně zbytečné. Těžit se nám to těží pěkně. Výrobu bychom zvládli rozšířit. Hlavně ty obvody. Takový jako malý tip, nepodceňujte obvody, radši si to předimenzujte, protože obvody vám budou furt chybět. To, co vám bude chybět, z začátku se to může zdát, že vám bude chybět ocel nebo něco, ale na konci, na endgame, obvody jsou největší potíž. Potřebujete modré, to potřebujete kvantum, jo zase, koukám, že mi zase dochází červené obvody, tady v tomhle jich nejde dost. Tady v tomhle nestíhá zásobovat tyhle fabriky, jo, zelených taky tady nejde dost. A to sem jde kompletně produkce zhromady montoven, tady bych měl narvat moduly na efektivitu. Moduly na efektivitu, jak mám tady třeba ten jeden. Protože zase nejsou drátky. No. Nejsou drátky, nejsou obvody. Ale naštěstí tady ta spodní část fičí. Tak jo, tohle tady už je pěkně dlouho, naše výzkumák. Tohle přibylo naposledy. Docela to tady pěkně jako vešlo, musím říct. Ta základna se krásně zarovnala.
Některé věci, co byly na okraji, jsou teďka uprostřed. Některé pásy vedou kilometrovou oklikou, vzdálenosti úplně šílené. Ale to k tomu tak nějak patří. Tak, vezmeme si zpátky naše věci. Jo. Vyhodíme munici. Tak, tohle je takový setup, co já si byl normálně nosím. Koleje mám z toho posledního rozšiřování. Tady už nám dochází těžba, tady už jsme to skoro celé vyčistili. Už jde úplně minimálně věcí. Ještě bychom to mohli dát sem. Já nevím, jestli pod tím není nějaké uhlí. Aby se mi to celé zazne to. Nezacpalo. Když máte surovinu na pásu, kterou neumíte spotřebovat, tak vám to ten pás ucpe. Což není úplně to, co byste chtěli. No nic, ale dost vykecávání. Jdem to odpálit. Tak, tady ty moduly si bych si mohl teoreticky vzít. Jo, jinak, ta raketa tu normálně není, jo, tady je díra v zemi, ta raketa se tady objeví, až když jí máte, však to uvidíte. Asi bychom neměli stát na odpalovat. Z jaké vzdálenosti my to můžeme odpálit, tady odsaď. Tak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Zážeh. Tohle se by klidně mohl být simulátor kosmických letů. Ale to už je Kerbal, takže... OK. 31, 37. Vítězství, to je pás je co jako? Jakože jsem zničil si jeden pás, jak se mi to povedlo? Stromu jsem zničil jenom 13, jo, to byla nehoda. Každopádně, doufám, že vás ta série bavila stejně jako mě. Jak říkám, pokud se někdy rozhodnu zafarát do těch logistických robotů, tak bych mohl něco přihodit, nějaký bonusový díl. Ve kterém si je ukážem, ale nečekejte to nějak extra brzo, protože teďko se potřebujeme vrhnout na spoustu dalších věcí. Hlavně mám tam ten Warcraft, který chci dohrát. A i bez Factoria mám aktuálně rozehrané 3 série. Jo, takže ještě dokončíme nejdřív asi i vzestup Republiky, Rise of the Republic z Romu 2. Tím pádem to zredukujeme na jakoby 2 série, potom Monster Train hodíme jako víkendovku a pojedeme Warcraft plus Grimgora. To mi zní jako plán. OK, každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.